poděkovat panu Švarcovi tady, co má naproti jazz klub, že nám učil tenhle ten bezvadný klavír. A taky, že jsme udělali takový unikátní, jakoby, co to je, ani nevím, fotografie s číslama. No, prostě kdybyste si chtěli koupit to, co jste tady slyšeli, nebo část toho, tak vám to po koncertě podepíšem někde v šatně, tam někde.